A mými prvními hosty jsou tři ministři zdravotnictví. Ten současný vlastní Milválek, Stop 09, Dobrý večer. Krásný dobrý večer. A dva bývalí, Petr Arenberger a Roman Primula. Pánové, dobrý večer i vám. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy všichni jste tvářemi epidemie, vy dva jste, nebo už máte tu s ministerskou kariéru za sebou. Řekněte mi, proč jsme na tom tak, jak jsme. Pane Primulo, chybol, chyboval jste kdy, co byste dnes udělali jinak? Tak já si myslím, že v době pandemie chyboval každý, protože tady jsme narážili na úplně nový virus, který se chová poměrně nestandardně a veškeré znalosti z minulosti se nedaly úplně bez zbytku aplikovat. A když se podíváme na ty jednotlivé mezičlánky, tak jsme v době, kdy byla situace poměrně příznivá, tak jsme nedělali opatření s vizí, že se zase něco stane za určitou dobu. A v podstatě v té to chvíli se to podceňovalo. A když no a se podíváme... si, že byste měl tu možnost se vrátit zpátky a něco změnit, cokoliv, co by to bylo? Tak já si myslím, že jednak kapacita testovací se měla zvednout nepochybně už v minulosti podstatně výše a měli jsme určitě odstínit v podstatě zařízení sociální péče, tam ta opatření udělat přísnější, protože ten počet mrtvých u nás opravdu je vyšší než v některých jiných zemích. Jak to s odstupem vidíte vy, stálo vám to za to? Tak určitě to byla dobrá zkušenost v tom, že já jsem měl tu výhodu, že vlastně se postupně rozvolňovalo, takže na mě ani tak nebyl tlak, jak zachraňovat lidi, ale spíš jakým způsobem a které oblasti otevřít dřív, které později, čili my jsme tvořili takové ty balíčky, aby se na každého dostalo rovnoměrně a aby zbytečně nebyly nějaké nespravedlnosti při tom, že někdo už chtěl mít otevřeno, ať už restaurace nebo kulturní akce, nebo Sportovní akce a zase někdo jiný, třeba školy, by se přitom neotvíraly, takže my jsme spíš řešili a někdy i dlouhodobě řešili tu problematiku s jednotlivými skupinami, ale celé to bylo takové to radostné, protože jsme viděli, že s postupujícím sluníčkem a létem se ta situace zlepšuje a že určitě o prázdninách na tom budeme lépe a to si myslím, že stávající pan minister to má trošku obtížné, i když teď vidíme také vylepšování. A, to a jednu věc, kterou byste mu poradil? Bych, aby byl svůj a aby to, co rozhodne, tak na tom trval, protože samozřejmě máte spousty poradců, ale nakonec tu politickou zodpovědnost máte vy a to já si myslím, že pan profesor je schopen velmi dobře a že si do toho mluvit nenechá, že prostě dáváme mu plnou důvěru. Pane Válku, nebojte, už se k vám blížím. <laughs> Mě zajímá, co si pan Primula sleduje od zítřejší vlády, respektive co od ní budete chtít slyšet. No, tak já samozřejmě nevím, co zítřejší vláda přijme, ale a já se ptám, a, co bude teď osobně, co osobně bych slyšet? očekával e, nějaké alespoň dvou variantní řešení, co bude, když protože my očekáváme Omikron, ten Omikron nepochybně přijde, to jsem si zcela jist. A měli bychom být připraveni na variantu, když bude mít klinický průběh, který bude sice lehčí než Delta, ale přesto tam budou nějaké těžší případy. A nebo když ten průběh bude velmi lehký, ale budeme muset počítat s tím, že nám zatíží velké procento populace, bude tady hodně pozitivit a abychom v podstatě všechny nezavřeli do izolace a karantény. Pane Válku, co z toho si berete k srdci? Tak já si beru vždycky o to bodníku všechno k srdci. Na vládu zítra jdu s pěti variantami na konec roku, na silvestra začátek příštího roku. Přesně v duchu tom, které teď tady zaznělo, to znám, my budeme vědět, Konkrétní data o tom, jak se klinicky chová Omikron v nemocnicích, Někdy 27., možná 28. dozvíme se z Anglie, dozvíme se z Dánska. Tak a 27. 28. se dozvíte informace z Anglie a z Dánska a 29. řeknete lidem, že se něco stane? A zítra jdu na vládu s pěti návrhy opatření, které by měly reflektovat to, co se dozvíme. My z toho vybereme ty opatření, které vláda bude považovat za optimální a s těmi bych chtěla, abychom seznámili. Občany stejně tak, jdu s opatřeními od začátku příštího roku. Mám několik variant scénáře, o kterých na vládě, chci na vládě diskutovat. A zase je potřeba s nimi seznámit občany. Ale je to přesně o tom, že my začínáme, bohužel, bohužel od znovu, začínáme s mutací, která se chová velmi nevyzpytatelně, je velmi brutální a víme, že je dramaticky víc. Nakažlivá, má kratší inkubační dobu a symptomy jsou už den, dva, poté, co ten pacient se nakazí. A s tím musíme pracovat. Je pravda, že jsme tak trochu v bodě nula, tak já se budu ptát úplně jednoduše za lidi. Zítra tedy řeknete, co lidi čeká do konce roku? Je to tak? A chtěl bych, abychom i řekli, co lidi čeká po novém roce. Chtěl do půlky bych... ledna nebo. Ten můj plán je naprosto jasný na prvních 14 dnů a jsou varianty do půlky ledna. Jaká je ta nejpřísnější varianta, kterou představíte? To si s dovolením nechám až zítra na vládu, protože jsme si jasně řekli s panem premiérem, že nebudeme informovat do té doby, než se vláda nějak rozhodne. A myslím si, že jedna z velkých chyb bylo, že puzení informovat e, předtím, než je to prodiskutované, měla řada ministrů. Já to puzení nemám. Hm. Já se ptám třeba i proto, že sama jsem teď byla na horách a hledala jsem pro dceru nějakou školu, která by naučila ležovat, ale nikomu se do toho nechtělo. Ačkoliv už chtěli začít, tak si nebyli třeba jistí ani dva dny předtím. Žijí v nejistotě. V nejistotě je hodně lidí spousta lidí, tak neměli by vědět aspoň rámcově, aspoň trochu, třeba opravdu tu nejkrajnější variantu. Rozhodně ano, absolutně souhlasím, zítra po vládě se ji dozví. E, proč vláda neprodlouží nouzový stav, když to vědci žádají? Novzový stav je legislativní rámec. Já bych rád debatoval o opatření, která zavedeme. Ty opatření jsou klíčová. Jaký legislativní rámec k tomu vláda zvolí, to je jiná otázka. Představme si, že by vláda prodloužila novzový stav a nezavedla žádná opatření. Na co by ten nouzový stav byl? Podle mého názoru jsou klíčová opatření, který tým profesora Chlípka, ten tým, to je vlastně reprezentace České lékařské společnosti a na evangelisty porukyně, doporučuje. A tyto opatření musí vláda vyhodnotit, pak říct, v jakém legislativním rámci budou přijmuta a přijmout je. Představme si, že je pondělí 27. prosince, já budu chtít posedět s přáteli v restauraci nebo budu jít, chtít jít do fitka. Čím se budu muset prokázat? Co budu muset splnit? To, co dnes. To asi ne, protože s koncem nouzového stavu končí prokazování bezinfekčnosti. Já jsem, neřekl, já jsem neřekl, že nekončí. Já jsem řekl to, co dnes. Takže nekončí nouzový stav? To jsem neřekl. Možná pojďme to tedy probrat. Za chvilku se dostaneme k Danielu Stachovi z vědecké redakce, protože my jsme to probírali docela dopodrobna. Dane, tak můžu tě přizvat k nám k té naší debatě. Je pravda, že s koncem nouzového stavu končí to prokazování bezinfekčnosti? Prokazování bezinfekčnosti bylo vyhlášeno mimořádným opatřením ministra zdravotnictví, které bylo zrušeno tím, že tato povinnost se váže na nouzový stav. Nouzový stav nám končí a tím pádem by měla končit i tato povinnost. Pokud tedy vyhlásíte zítra nové opatření, chápeme to správně, ve kterém bude tato povinnost platit? Já zítra přijdu s celým balíkem opatření, mám pět variant, které budou do konce roku a mám zhruba dvě, možná tři varianty, které budou platit od 1. ledna. Ta varianta která je na první 14 dnů, je poměrně jasná a pak se to bude odvíjet od toho, jak se bude chovat o mikro v České republice. Rozumím. Vláda a teď... rozhodne, kterou z těch variant přijmeme. Rozumím, teď jenom prosím odpověď na můj otázku. Budou po 26. prosinci lidé, kteří jsou nebo nejsou očkovaní, ukazovat tečku v restauraci nebo ne? To záleží na tom, o které variantě zítra vláda rozhodne. To znamená, varianta úplného rozvo rozvolnění je tedy na stole. Protože tohle by znamenalo velké rozvolnění, samozřejmě. Všechny ty varianty reflektují závažnost situace. Všechny ty varianty reflektují to, že Omikron je opravdu velké nebezpečí nejenom pro Českou republiku, pro celou Evropu a pro celý svět. A rozvolnění je tedy nebo není na stole? Teď to všechny bude ty opatření budou bez sporu, reflektovat závažnost Omikronu a všechny ty opatření povedou k tomu, abychom co nejvíc chránili obyvatele České republiky. Pane Arenberger, vláda apeluje především na osobní zodpovědnost. Stačí to, není to naivní? Já myslím, že už máme 30 let nebo přes 30 let demokracie a že možná není špatné přijít s takovouto variantou, protože ta situace je taková, že když něco zakážete, tak musíte také zvládnout to, aby se to dodržovalo. A to ne vždycky se v českých zemích daří. A proto je možná s výhodou využít toho, že se lidem prostě nabídne alternativa, že se řekne, vy, kteří jste ochotni to dodržovat, tak to prostě dodržujte že stejně neexistují účinné nástroje na to a možná ani humánní nástroje na to, aby se to jednoznačně zvládlo dodržovat, pokud se udělá nějaký zákaz nebo příkaz. Čili já jsem přítelem skutečně demokracie a myslím si, a dokonce když jsem byl minister, tak jsem v hloubi duše také uvažoval o tom, jestli při těch dlouhých jednáních s těmi jednotlivými hráči neříct a tak to rozvolníme všechno a riskneme to, protože lidi se naučili se chránit. Čili tady jde jenom o to, jestli to chceme nebo nechceme dodržovat a nemusíme čekat na to, jestli nám někdo něco zakáže nebo nezakáže. Pane Primulo, co myslíte vy? Britská vláda se rozhodla, že Vánoce omezovat nebude a to navzdory tomu, že ta čísla rostou kvůli omikronu a to velmi rychle. Prostě si udělali nějaký průzkum, že by lidé stejně nic nedodržovali. No, tak ono to je určitě do jisté míry politikum a když se podíváme zpátky, tak tady byla řada snah lidí přesvědčit pozitivní motivací, přesvědčit té negativní motivací a musím říct, že to, co fungovalo asi nejvíce, to bylo vlastně očkování před sezónou letní, kdy lidé se nemuseli testovat. To byl asi největší motivační faktor. Dneska doporučit něco, co by fungovalo, je nesmírně obtížné a já úplně nevidím cestu, která by jednoznačně použila nějaký motivační prvek, kdyby se lidé rozhodli. Ta polarizace společnosti je obrovská dneska a určitě i v tomto režimu volném tady bude řada lidí, kteří prostě na to reflektovat nebudou a s tím ale musíme počítat, to prostě jinak nejde. Pane Arenberg, kde lidi už toho mají dost, je to jasné, možná to bylo to, co pomohlo pěti koalici vyhrát volby. Řada lidí si točí s jejich nástupem, udělala nějakou naději, že se prostě něco změní. Co byste jim poradil, aby dělali, aby ty lidi nesklamali? Tak my hlavně musíme seriózně říct, že prostě ten virus si s námi tady pořád trochu hraje a že to neznamená, že když se zvolí jiné nástroje, takže ten virus se bude chovat podle toho, jak jsme to nastavili. Doufejme, že do určité míry ano, protože řada věcí, která nás může proti viru chránit, ale na druhou stranu ta opatření jsou omezená. Podívejme se na ostatní země, kde také bojují s virem podobně jako my, někdo je více úspěšný, někdo je méně úspěšný, někdo úspěšně naočkuje obrovské množství populace a nakonec stejně ten virus se jim tam vrátí, protože tomu viru líbí se měnit, čili on samozřejmě do určité míry, řekněme, respektuje to, že jsme na očkování, nebo že jsme prodělali to onemocnění, ale časem se přizpůsobí té situaci a, a pokud nebude vymícen, tak jako některé choroby, které se nám očkováním podařilo zcela vymítit, tak prostě tady s námi bude a my se budeme muset snažit s ním účinně bojovat. Panové, prozatím děkuju. Já se k vám ještě vrátím. Další tváří pandemie je Daniel Stach z vědecké redakce. Už se tu dnes objevil. Dokázali jsme, že spolupracujeme nejen ve studiu, ale i mimo něj. A na rozdíl tedy od politiků a pánové, prominou po celou dobu pandemie ve stejné pozici. Dani, dobrý večer ještě jednou. Dobrý večer. Covid to je většinou spousta špatných zpráv. Máš nějaké dobré? Celá řada dobrých zpráv se ukázala i v České republice a i na tom celosvětovém měřítku. Já jsem vybral jenom několik těch úplně základních. Za prvé, vakcíny, za druhé léky, za třetí data, za čtvrté vědecká práce a čtení genomu viru a za páté potom lidé. Taky pojďme projít postupně, co nám daly vakcíny a jak současný vývoj budeme moci využít v budoucnu. Vakcíny chrání hlavně proti vážnému průběhu onemocnění. To znamená, že chrání proti tomu, aby když má člověk COVID-19 měl těžký průběh anebo zemřel. Zároveň ale vakcíny také nepřímo chrání celou společnost proti všem nemocem i všem úrazům, protože pomáhají zajistit, že nebude zahlcený zdravotní systém v tomto případě v České republice. A to je ta největší hrozba COVID-19. Byla od začátku, je dál. Zahlcení zdravotního systému. V důsledku ochrana před zahlcením nemocnic je to klíčové, co nám vakcíny dávají. My máme nový typ vakcín, my máme ty vyzkoušené. Pracuje se na nich dál. Ale máme i mRNA vakcíny, o kterých se ve vědeckém světě už roky píše jako o možné revoluci ve vakcinologii. Jak velká revoluce to bude, se samozřejmě ukáže. Ale je dobře, že máme další nástroje, protože tohle s pravděpodobností hranící s jistotou není poslední virus, proti kterému se lidstvo v úvozovkách bude muset postavit. Navíc máme lepší procesy rychlejšího posouzení. Byrokracie už tolik nebrzdí, dobré látky, které nám můžou pomáhat. A zároveň máme v tuhle chvíli nastavené výrobní kapacity na vakcíny i proti potenciálně novým variantám. Proti no novým variantám viru. A to je něco, co nám potenciálně zajistí novou vakcínu daleko rychleji přímo u lidí ve jejich ramenou. Takže jak jsme na tom teď a jak můžeme být v budoucnu? Může nám právě pomoct tohle všechno do budoucna. Stejně tak jako u léku, protože u léku se teď opíráme o to, co máme. To jsou, to jsou monoklonální protilátky, to jsou ty, které nám v tuhle chvíli říkají, Pozor, asi nám to nebude fungovat proti Omikronu, ale to nezmění nic na tom, že už známe tu cestu. My už víme, kudy máme jít a musíme pojď té cestě jenom znovu projít. Máme také antivirotika, máme remdesivir, máme tady nově molnupiravir a další přibydou. Co je ale naprosto zásadní, abychom využili to, co teď máme. A pandemí to neskončilo. Protože my potřebujeme vyvinout něco, co v úvozovkách můžeme pojmenovat jako širokospektré antivirotikum. Protože až přijde další virus, my se mu potřebujeme co možná nejrychleji bránit. Tomáš Cihlář z Geládu, říká, Tohle je strašně těžké, širokospektra antivirotikum. Pojďme spíš na nějaké skupiny virů a preparáty, které by proti ním pomáhaly, abychom dokázali rychle zareagovat. A potřebujeme využít ten potenciál, který teď máme pro širokospektra antibiotika. Antibiotická rezistence je v tuhle chvíli problém, ale je to budoucí krize. My nemáme antibiotika proti některým patogenům a nutně je potřebujeme. Kolik se toho dozvídáme o tom, co se děje? Stále víc a víc. A dozvídáme se to v kontextu. A to je strašně důležité. Máme spoustu dat a čísel. Ale Musíme chápat ten kontext tak, jak skutečně vypadá. Musíme ta čísla správně interpretovat. Tohle je obrovský potenciál do budoucna, protože je řada lidí, kteří dobře počítají čísla a dobře s nimi pracují. A pokud je dokáže český stát využít do budoucna, spojit se s nimi, tak digitalizace zdravotnictví se může obrovsky posunout dopředu, protože oni to umí a do budoucna můžou šetřit peníze a zachraňovat životy tím, že budeme zdravotnictví lépe řídit. Výborně funguje mezinárodní spolupráce v tom, jakým způsobem si vyměňujeme informace, jak se posouváme dopředu. I na úrovni Evropské unie vidíme některé věci, které jsou pro nás automatické. Že test, který uděláme v České republice, platí ve Francii. Že bezinfekčnost do 12 let je na území všech států Evropské unie. Že se sjednotila doba trvání COVID pasu a podobně. To je něco, co nám dává možnosti do budoucna. A rozhodně platí, že tohle je něco, na čem musíme dlouhodobě pracovat. Jak moc se posunula vědecká práce? My sledujeme evoluci viru přímém přenosu. Tohle je obrovský potenciál do budoucna, který my musíme využít k tomu, abychom příště dokázali jeho vývoj dál lépe předvídat. A my musíme děkovat za mezinárodní spolupráci a děkovat konkrétně Britům a jihoafričanům. protože ti sekvenují a ti čtou virus. To znamená, lépe víme, co nás čeká, pak už je ale na politicích jestli také s tím něco uděláme. Tak a v tom tvém seznamu poslední ve skutečnosti nejdůležitější položka. Lidé. To je ta nejsilnější a nejslabší stránka. My na první pohled se může zdát, že vidíme spoustu těch ošklivých lidských vlastností. Ale tady je obrovská spousta úžasných lidských vlastností. Vzájemná pomoc, obětavost, to, jak lidé hledají cesty, jak řešit tu současnou situaci, jak si vzájemně pomoct. To je obrovská úžasná věc, kterou my musíme dokázat vytěžit do budoucna. Protože Lidstvo dokáže úžasné věci, jenže, jak říká Dana Drábová, někdy až pod tlakem. Hmm. Kdybychom to zvládli bez toho tlaku, tak bychom spoustu těch věcí měli i bez pandemie. Už si se dané do naší diskuze zapojil. Vaše redakce se za dobu pandemie hodně proměnila. Hodiny trávíte tím, že sledujete analýzy, data, statistiky. Je něco, co tě pálí, na co by jsi si chtěl tady pánu zeptat? Já bych, jestli dovolíš, navázal na to, co zmiňovali. Pan profesor Primula mluvil o Omikronu, že tady bude dominantní. Kdy to bude, pane profesore? Já si myslím, že to bude bezprostředně po novém roce, odhaduju to do 14 dnů, kdy ten nárůst bude skutečně pomící. Markantně. Kolik bychom v té době měli sekvenovat vzorků, co se týká podílu těch, které budeme získávat jako pozitivní? Já si osobně nemyslím, že v této době už to je úplně o sekvenaci, protože ve všech pandemích na začátku se snažíme zjistit, jaký patogen tady bude, ale potom, když už masivně začíná převažovat, tak je nesmyslné sekvenovat všechny vzorky, protože je to nákladné a nepřinese to žádnou informaci. Tedy nechme to být, soustředíme se na testování. V tuto chvíli samozřejmě, pokud budeme vědět, že tady narůstá omikron, tak pak by se soustředíme. Na to testování. A to testování mě zajímá u vás, pane profesore Vy Už když jste měl tu první tiskovou konferenci se svými kolegy z vládní koalice, tak jste říkal, že jste si jistý, že několika základními parametrickými metodickými kroky dokážete zvýšit kapacity testování a hovořil jste o čísle 200 000. 200 000 PCR testů denně. Já jsem zatím neslyšel ty kroky. Můžete mi prosím udělat ten taxativní výčet? Dneska na poradě vedení jsme schválili využití testování ze SLIN, to na vyšší kapacitu. Na úzší poradě jsme se dohodli, že využijeme zhruba 100 milionů, které dneska jsou z projektů, které využijeme na nákup PCR z přístrojů pro pracoviště s tím, že jsem dal úkol, aby to bylo otevřeno nejenom pro nemocnice, ale pro všechny ty pracoviště, které se chtějí zapojit. Současně jsme zadali, že pilotní projekt, který dělá Praha středočeský kraj z odpadních vod, tak aby byl nabídnut dalším krajům, aby jsme ho využili jako projekt, který zjistí, si toto je cesta, jak zjišťovat obecně, řekněme, pomocí PCR testu celé školy jako celek. Ten projekt se mi velice líbí. A opravdu jsme nastavili tak, jak říká pan profesor, testování na první 14 dnů, ale já jenom naznačím, že opravdu jsem slíbil panu premiérovi, Užijte, pane profesor. tak první 14 dnů chci zavést testování ve školách podle toho modelu, o kterém mluvil pan profesor Primula protože opravdu po 14 dnech pravděpodobně se stane omikron dominantní mutací. Definujte to tady, jak to bude vypadat. Dvakrát týdně ve školách testování antigenní testem s tím, že priorita je verifikace pozitivních pomocí PCR testů a ten PCR test, který bude u symptomatických, by měl být vždycky spojen s diskriminačním testem. Aby se určila, jaká je to varianta. Přesně tak. Bude to Cílem a je minimalizovat riziko karantén. Pondělí a čtvrtek? Přesně tak. První a druhý týden v lednu Přesně a Přesně tak. Uh -huh. Školy. Školy. Rozumím. Děkuji za odpověď. A pane profesore Arenberger, vy jste zmiňoval, že vy jste ten ministr, který rozvolňoval. Vy jste také ale ministr, který už v říkal, že v následujícím roce a v roce přes příštím bude nutné přeočkovat. A že na tom pracujete, řešíme to. V jakém stavu rozřešení jste to předal svému nástupci? Tak rozšířily se možnosti očkování. Víte, že přes prázdniny jsme očkovali jak diví v České republice. Já i teď jako ředitel nemocnice se snažím rozšiřovat tu naši kapacitu. Víte, že jsme otevřeli očkovací centrum bez čekání na Černém mostě v Praze. Očkovali jsme tam už od minulého týdne i děti, takže snažíme se prostě působit na populaci tak, abychom my přicházeli s tou vakcínou. K lidem a ne, aby lidé složitě museli přicházet někam k bílému plášti. Děkuji vám, pane profesore. A já ani děkuji. Pane Válku, zůstaňme u očkování. Ta vyhláška pana Vojticha o povinném očkování, ona pořád platí. Co s ní te děláte, jak s ní nakladáte? Zrušíte ji? Změníte ji? <laughs> v půlce února budu novelizovat. V novelu, nebo v půlce února přinesu novelu na vládu. Tady je potřeba si říct, že Omikron mění pravidla hry a já musím počkat, abych mohl seriózně navrhnout novelu té vyhlášky na to, co nám Omikron udělá. Může se chovat jako v Anglii, může se chovat jako v Jehovarovské republice a uvidíme, jak se bude chovat v České republice. Podle toho tu no vyhlášku novelizují tak, aby byla co nejvíc užitečná. Takže s povinným očkováním u nějakých skupin stále počítáte? Já ho nemohu vyloučit, myslím si, že povinné očkování, a jsem o tom upřímně přesvědčený, u věkově omezených skupin není správná cesta a není řešení situace a v případě, Ale v plánu to máte v případě? V případě omikronu už vůbec ne. Dobře. To, co je v případě omikronu klíčové, je třídávkové očkování, to znamená, to moje zadání pro ministerstvo bylo, co nejrychleji otevřít možnost třetí dávky, pokud možno všem. Pane Arenberger, ochrana před omikronem je po druhé dávce 20%, po třetí dávce 70%. Proti deseti nemocem očkujeme povinně. Proč by nemělo být povinné očkování i v tomto případě? Tak situace se změnila. Povinné očkování bylo nastaveno za prvé po delších zkušenostech. To je jedna věc s očkováním, i když tady máme robustní data od velké skupiny na očkovaných lidí, ale to období je relativně krátké. Také to ukazuje, že ty zkušenosti se vyvíjejí s tou vakcínou, že jsme si původně mysleli, že stačí dvě dávky. U některých vakcín dokonce jedna dávka. Teď je vidět, že se bude muset přeočkovat tak, jak to třeba vidíme u chřipky nebo do konce tím, jak se mění ten virus, mutuje, tak se mu musíme přizpůsobovat i tou očkovací látkou. Čili to je všechno situace, s kterou musíme nějakým způsobem pracovat. Jestli se mají povinně očkovat zdravotníci nebo ne, to je spíš bych řekl taková stavovská čest, protože když za vámi přijde pacient, tak očekává, že jste chráněn proti nemoci, s kterou přichází, nebo na druhou stranu, když u vás leží tak předpokládá, že od vás nechytne nějakou chorobu, kterou trpíte vy, čili tam si myslím, že se dá o tom uvažovat a určitě se stavovskými organizacemi by se něco takového dalo projednat. Na druhou stranu ty věkové mantinely tam opravdu si myslím, že nejsou úplně nezbytně nutné a že spíš je cílem opravdu proočkovat celou populaci, čili nabídnout tu vakcínu těm, kteří jsou ochotní se očkovat. Pane Primulo, i pro vás mám pár čísel. 88% Portugalců nad 16 lety očkovaných, 25% Portugalců má třetí dávku. A přesto tady chystají uzavírky a omezení. Když slyšíte tohle, co si říkáte? Tak ono to koresponduje víceméně s Těmi čísly, která jste říkala předtím, protože pokud máme jenom čtvrtinu populace pro třetí dávkou, tak samozřejmě riskují to, že zbytek té populace z 80% se může nakazit omikronem a to pro ně je jakési memento, kdy se snaží bránit. A jsou různé země, které přistoupily k poměrně tvrdým opatřením, vy Holandsko, kde ten téměř lockdown je asi do 14. ledna a snaží se prostě limitovat tu stávající neznalost, co ten virus může udělat v populaci. A jasné, že pokud to množení je takové, jaké bylo v Africké republice, tak byť ta nákaze je zřejmě výrazně slabší co do klinických příznaků a průběhu, ale přesto na těch velkých číslech by mohla ten nemocniční systém zahltit. To znamená, je potřeba tu nákazu pouštět mírně pomalej do populace, abychom se nedostali do píku, který nám zahltí nemocnici a my jsme v trochu horší situaci, protože nám ještě doznívá ta epidemie, ta vlna, která tady byla s deltou, a v podstatě ještě část kapacity je poměrně zatížena. Pane válku, ještě poslední věc. Imunolog pan hořejší říká, že je nesmysl, ta pětiměsíční lhuta mezi druhou a třetí dávkou, když je tu omikron, a že pokud mají lidi zájem, tak proč to neskrátit na tři měsíce? Takže proč ne? Tak dominantní doporučení odborníků Evropské unie je pětiměsíční interval. Já v první fázi chci garantovat občanům České republiky a udělám proto vše, co je v mých silách, aby každý, kdo má po pěti měsících třetí dávku, dostal tu třetí dávku co nejdřív. To je prioritní, protože tady jsme si jasně na příkladu Portugalska a dalších zemí ukázali, že čím více občanů budu mít pročkovaných třetí dávkou, ideálně z rizikových skupin jako prioritních, tak tím větší mám šanci, že ochráním proti hospitalizaci závažnému průběhu jednotkám intenzivní péče a tím větší mám šanci, že se nezhroutí systém. S čím neumím pracovat? Neumím pracovat s tím, co nás čeká s Omikronem. S tím neumím pracovat nikdo na světě. Já se mohu pouze připravit na různé varianty a vybrat to, co občany nejlíp ochrání. A to je třetí dávka pro rizikové skupiny, pro seniory a pro všechny, kdo o mají zájem. To udělám. Pánové, moc vám děkuji, že jste přišli do událostí komentářů. Naschledanou. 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 Naschledanou.